času, jak šachá nad jedním tahem a pak prohraje páty, anebo nějakým způsobem ztratí koncepci toho, té celé operace. Takže tady toto si myslím, že je hrozně důležité. Zahájení, střední hra, koncovka. Asi jo, asi to tady probíhá. Přemýšlím zpětně, tak všechny ty kroky, co jsem podnikl, byly naprosto extrémně riskantní a v tom zase vděčím mým rodičům, že mě rodičům nezradovali a nechali mě se v podstatě svobodně rozhodnout, i když to jim muselo připravit úplně nápad taky. Ve Spojených státech jsem se vlastně objevil bez práce a bez pracovních míst, s tím, že jsem měl domluvený pár rozhovorů s významnými lékaři. Shodou náhod jsem skončil pracovat u plastického chirurga. Finančně to bylo velice krušné, takže bylo minimum peněz. Manželka přišla do těžkých začátků a neodraduj, to bylo asi to důležité. Že viděla tu nouzi s bídou v podstatě. No ale zase člověk, když vidí, že je to dočasné a je tam nějaká vize, je tam něco, co snad jednou vyjde, tak se dá přežít všechno. A on žije v Americe. Když si představím domov, před očima, tak je to manželka, děti a to teplo, co mě čeká, když přijde z práce. A samozřejmě v širším smyslu i mladí, a jak jsme vyrůstali, vlastně naše rodina, bratr a rodiče a naše chata na Moravce. Já myslím, že domov je teďka Amerika. Já se cítím rozhodně víc Čechem než Američanem, ale přece jenom ten domov je tam, kde je moje rodina a kde to děti znají odmala, kde tak nějak patříme teďka, takže jsem Čech, ale doma je v Americe. Já myslím, že to je všechno o tom, jak jsou lidi schopni se doplňovat, vycházet, vytvářet program a trávit čas hodnotně. Nejenom být spolu fyzicky, ale komunikovat spolu. Toto je náš první pacient, Jim, taky takhle vypadal po odebrání všech těch nekrotických částí po úrazu, tady toto je brzy po